Hele, ukážu vám, chcete spoilery tady, spoiler na začátek videa na čtvrtýho vetřelce na film Stalkera? Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. To je 2019, to bude pěkný rok. Avengers Endgame, Hellboy, Muži v černým, Alita Battle Angel. Dobře, na mě padáš tak skvěle, ale... Já mám fakt rád tu mangu, já za to nemůžu. Seriál Lucifer, to nedávno jsem ho zkouknul, někdy o prázdninách jsem koukal na Lucifera, protože ho přidal, já nevím, našel jsem ho na Netflixu prostě, Hellboy Avengers během 2 týdnů, jo, no to bude pekelný. To jo, teď se mi nějak přestalo chtít hrát ten balík, nevadí. Nebude to horší než Dragon Ball film snad. To asi ne, no. Jestli tam bude záporačka, ne záporák, tak to budu z principu ignorovat. The fuck, proč? Ten dává moc smysl úplně. Vypadá to na takový nabitý rok a teď celkově mi přijde, že je to rok od roku úplně větší, nabitější než předchozí rok. Zase nedává smysl dělat z ženských drsňačky, já si myslím, že ženský nemůžou být úplně svině nebo co, že všichni záporáci musí být jenom mega drsňáci. Nevím, někdy to funguje, někdy to nefunguje, moc ženských, co zabijou chlapa, neznám, no. Jako moc jich neznám, ale znám holku, která by mě zmlátila úplně jak psa na 100%. Bacha, ale holky jsou silné a nezávislé. Ne, mně přijde, že třeba taková Hela by si podala dost mužských záporáků. No právě, jenže Hela, to je právě ono, že jo? Jako, já si myslím, že člověk by neměl nutně mít všechny ženský jenom absolutně BDS, jako... No a mně se právě líbí, když jdou trochu víc, jako... Neříkám, že prostě neexistují BDS holky, existují. Se mi líbí, když to udělají třeba jako v tom... komiksu Vader, kde je prostě ta typka, která je prostě BDS hackerka a umí udělat mega nařáchlý droidy a bojuje jako s pomocí těch droidů a prostě je dobrá vyjednávačka a tohle to. Což to dává smysl, že? A právě mi přijde, proč by takovýhle člověk nemohl být třeba záporák, že? Člověk, jakoby hacker, který... Takže Lanskry, jo, tam ta jednička jako i chápu. No prostě to je, jenom jako abych dokončil to, je to prostě spousta věcí, spousta způsobů, jak se dají holky udělat BDS. A jako, já si myslím, že spousta jich na to prostě nemá postavu v těch filmech, což je trochu ten problém, prostě nevypadá jako někdo, kdo by dokázal nakopat zadek. Vypadá jako někdo, kdo má 20 kg z postelí. A to prostě úplně nepodporuje teorii, že by dokázali nakopat zadek polovině chlapů. 3/4 nám nebo něco takovýho. A právě mi přijde, že zrovna v Hellboyovi by člověk, která nemusel mít v podstatě vůbec strach o to, jak jsou na tom, prostě tam je ženský záporák, když to je stejně démon nebo něco podobného, takže oni, jako o co jdete, jo. Jo, Stranger Things. Já, proč jsem to přečet jako Avengers Thing? Jsem z toho byl trochu zmatený. A už je vlastně trailer, to byl ten třetí trailer, na který jsem chtěl zareagovat. Že tady tolik znalců, co je s pokračováním Warcraftu, myslím toho filmu. To mám pocit, že to nevydělalo dost peněz na to, aby dělali pokračování. Warcraft 2 movie. Battle.net forum. Zatím to vypadá, že o tom nejsou žádný zprávy, že by se to natáčelo. Warcraft 2 dojde, možná ukáže, pokud na Warcraft 2 dojde. Jo, samý jako možná. Ale bude další avatar od Camerona, to je ono. To já, mi se to líbilo dost, nebylo to zlý. To je jakože, neřekl bych, že to bylo úplně úžasný, ale rozhodně bych neřekl, že to bylo špatný. Mámě se to hrozně líbilo, jsem byl v šoku. Vůbec nezná Warcraft, ale... ten film jí bavil. James Cameron se to nebojí pokračování sci-fi Avatara, spolkne miliardu. Warframe, jo, mám hodně video na kanálu, to tam jsem jí hrál, není špatná. Fajn looter shooter, asi lepší než Destiny. Lepší, prostě asi nejlepší looter shooter, no. Písnička, vůbec netuším, nějaká tady... Best Music 2017 EDM, no copyright site. Gaming, má to dohromady hodinu, takže... Pravděpodobně The Fat Red Flyaway.
proč robíš spoilerový recenze. Nerobím spoilerový recenze. Dělám info, co v nich poskytuje, zhruba v rámci synopse filmu. Což znamená, že jsou to věci, které jsou obecně známý, a je to kvůli tomu, že většinu lidí vůbec nezajímá, jestli jsou spoilery nebo ne. Dělám recenze, kde je tu a tam nějaký, jako, kde je nějaký lehký popis děje, ale není tam nic, co by člověku mělo, podle mýho názoru, nic, co by člověku ovlivnilo úplně ten výsledný, co by člověku podle mě úplně nějak posralo ten zážitek z filmu prostě. Jako když se tam stane nějaký twist, o kterém by nikdo neměl vědět, když jde do toho kina, tak o tom nemluvím, že jo. Počkej, jsi dělal recenzi na Shark Tornado? Taky. A to byly teda úplně spoilerový, teda, že jestli... Čau, já jsem Gregor, teda, takže Gregore, jestli myslíš to, moje Filmstalker recenze, které jsou těžce spoilerový, tak to dělám, protože mi to přijde jako, že to je větší prdel. Si vlastně vybavil, to byla prdel, no. Tak... budou další. A nejenom Šarkna, teda bude další Vetřelec teďkon. Vetřelec a bude úplně novej film Stalker formát, kde bude prostě jenom hejtění na divné věci. Nevěřte mu. Mám dva scénáře na film Stalkery hotový. Bože, důkaz místo slibu. Hele. Ukážu vám, chcete spoilery tady, spoiler na začátek videa na čtvrtýho Vetřelce na film Stalkera, nebo spoiler. Počkej, kde to je tady, tady. Tady to bude film Stalker, kde nejhorší Pokémoni. A tady je na Aliena 4. Musím trochu sto. Je to moc dlouhý zatím ten scénář, budu to muset trochu seškrtat. Ale bude to. V podstatě je to moje nejoblíbenější filmová kritika, co jsem kdy viděl, fakt. Tyjo, to mě těší. Jsem si říkal, že tvůj hlas mi přijde povědomej. No jo, on není teďkon správně to. Učkej. Jdeme chvilku. Jdeme film Stalkerovat. Tak. Na Robuseru a na to tričko taky, ale takhle, takhle můžu. Mám sluchátka. Chci slyšet moji skvělou hudbu. Dva roky mu trvalo, než udělal Sharknado 3. Dva roky! Teď se stalo s burdou. Už ho začalo srát, jak lidi vidějí. Kurva, on to zabil? To začalo srát, a ne, prostě nechtěl být vůbec spojovaný s nějakýma reakcemi na trailery, co tam měl, a s recenzema, chtěl prostě být známý jako člověk, co natáčí filmy, a ne jako člověk, co dělá YouTube videa, takže smazal, co tam měl, a dobrý. To je moc jednoduše řečený. Jo, no, trvá to, ale právě proto bych chtěl, až peníze z Patreonu ho k tomu dokopali. Každopádně novej film Stalker, abych vám to tady vyspoileroval. A potřebuji nějakou rekvizitu. Bude začínat tím, že takhle budu projíždět tu Blu-ray kolekci Vetřelců, co mám. Představte si, že tohle je Blu-ray kolekce Vetřelců. Hej. V tom Stalkere, jsi to ty, co jsi udělal s Mererem? Jo, to jsem já. Já už nevím, jak mluvím jako film Stalker, vím, že je to takový jako víc... Protože mě potom vždycky hrozně bolí v krku. Tohle bych si měl možná nechat, co? Nevím. No věřím, dokud nebude video. Kde bude projíždět a... Tak kde je ten poslední díl týhle srágory? Oh, no jo, já zapomněl! Pak to budu prohrabávat tamhle v tom koši. Budu zahazovat kapesníky z něj. Aby to byl správnej ten. Správnej fab joke. Ale tyjo, to jsem chtěl, nebo to mě napadlo, by mohlo být prdel, nějaký film Stalker streamy právě. Pokud to bude ráno, v pohodě. Můj oblíbený song. Tyjo, je tenhle ten gaming
tenhle ten Best Music je evidentně, normálně to nelže ten název, Best Music 2017 a už tady asi třetí člověk úplně, super song, fakt best song, prostě Best Music, evidentně opravdu Best Music.